Krásný večer, přátelé. Je tady čtvrtek, 21. hodina a je tady taky můj avizovaný stream s hostem, kterým je tentokrát Radek Suchý, advokát, se kterým se budu bavit o mediálně známých kauzách, které mají, můžeme říct, jeden společný jmenovatel, a to je svoboda slova. Dobrý večer všem a ahoj Karolíno, děkuju za pozvání. Jsem ráda, že jsi přišel, díky moc. A já se tě na úvod zeptám, jak je to se svobodou slova, protože hodně se mluví o ohrožení svobody slova, o svobodě slova jako takové. Asi by nás někoho před 10, 20 lety nenapadlo, že v roce 2023 bude svoboda slova tak často skloňované téma. Tak jak ty to vidíš jako advokát, jak je to se svobodou slova? Máme ji nebo nemáme? No tak ono je to zároveň velmi subjektivní. Já třeba jako osoba svobodu slova mám, protože se nebojím říkat, co si myslím. To za prvé. Ale za druhý není možný si samozřejmě nevšimnout, že spolu s ostatníma svobodama svoboda slova u nás dostává v poslední době celkem na frak. A začínají ubývat, i když je to salámovou metodou a mnoho lidí si možná to ani nevšimne, možná je to ani nezajímá, ale ono je to prováděno sofistikovanější formou a skutečně tu svobodu podle mého názoru postupně ztrácíme. Já osobně ji považuji za svobodu jako nejdůležitější i pro mě osobně a myslím si, že nejhorší je to, že ta společenská atmosféra, to, co se děje v našem třeba i soudnictví, to je věc, která je mi nejblíž, tak směřuje i k tomu, že si každý u nás vytváří jakousi omezenou svobodu sám v sobě. To znamená, že z nás, já mám pocit, že prostě vypěstovali u nás autocenzuru, ať už je to vidět v mainstreamových médiích, ale už i osobně u konkrétních lidí, protože lidi se postupně začínají bát říkat svoje názory, bojí se projevovat nějakým způsobem a v podstatě to má dopad na jejich svobodu myšlení, to je to nejhorší. Každý přece vidí, že je tady nějaký rozdíl od 90. let, který já považuji za nejsvobodnější roky, kdy prakticky si mohla říct nebo odvysílat v televizi sebepitomnější a sebelživější názor, což je podle mě správně a nikomu to nevadilo a nikdo za to nemohl být popotahován a dnes dokonce i trestán, a to i prostředky trestního práva, což si myslím, že už je v podstatě až jako za hranou a skandálně, měli bychom se všichni trochu probudit a učinit tomu nějakou přítěž. Nebo teda ne, pardon, nějakou přítrž jsem chtěl říct. Je to přítěž, udělejme tomu přítrž. Ano, tak. Ano. No, máš v tomhletom pravdu, protože já třeba kolikrát, když se dívám na starší filmy, ať už české, nebo i ze zahraniční provenience, tak občas tam zazní nějaký vysloveně politicky nekorektní výrok. Třeba teď nedávno jsem koukala na Po stopách krve s panem Hrušínským. On tam říkal, cikáni nevraždí děti vlastního kmene, na to nejsou dost civilizovaní. Že? A teď, jak jsi mluvil o té autocenzuře, tak tohle to, když slyšíš, tak už to máš v sobě, že jako si řekneš, ty jo, sakra, tohle už by dneska nikdo neřekl. A možná už by někdo odsoudil i to, že se tady tomu smějeme. Ano, tak, ano, a že to vůbec ještě dneska někdo vysílá. Takový, tak. No třeba taková česká soda, ta by se dnes už nenatočila. To je pravda, to a přiznávají to i její tvůrci. Přesně tak. Co ty třeba vidíš jako největší ohrožení svobody slova? Dá se říct, kde je ten pes zakopaný? No tak já jsem říkal, každý musí začít především u sebe sama, protože lidi skutečně se bojí vyslovovat svoje názory a je tam důvod ten, že dneska každý má nějaký odlišný názor, který není v souladu s tím názorem mainstreamovým, s tím jakoby většinovým. Tak je svým způsobem ostrakizován a nálepkován, je označován za přinejmenším dezoláta, ruského švába, nácka a při nejhorším může být stíhán a trestán třeba i za šíření poplašné zprávy nebo za podporování nebo za popírání genocidy a podobně. Jako jsme tomu teda dneska mnohdy svědkem. Mě to právě děsí to, že já mám osobní zkušenosti z několika kauz a samozřejmě vnímám i ty kauzy, které neřeším já, které jsou nějakým způsobem realizované. A myslím si, že jsme se dostali někam, kdo z nás nikdo nechtěl, aby jsme se tam dostali. A opravdu to může mít dopad na každého z nás. Stále si spousta lidí neuvědomuje, jaký to může mít dopad konkrétně na ně, když si dovolí někde něco říct, zaujmout nějaký názor.
a ta svoboda slova je prostě upírána očividně. Jinak máme tady hned takhle na začátek krásných téměř 1900 diváků. A to se nám určitě bude během dnešního streamu rozrůstat a já pro všechny mám informaci, že tak, jak to u streamu poslední dobou bývá, tak i tentokrát má nejštědřejší donátor možnost zvolit si číslo obálky a potom na závěr získat některou ze zajímavých cen podle toho, které číslo si zvolil. Takže i v tomto streamu můžete soutěžit a i v tomto streamu se samozřejmě můžete ptát mého hosta na to, co vás zajímá. Protože, jak jsem předznamenala, ty jsi řešil celou řadu kauz, které proběhly tiskem. Jak už to bývá, tak někdy s tím tvým klientem si byl vymáchán v té vaničce mediální i ty. Mě by zajímalo, existuje nějaká kauza nebo nějaký moment, kdy jsi si ty sám řekl, že v tomto státě z hlediska ať už práva nebo svobody slova je opravdu něco špatně? No, ty kauzy jsou dvě, kdy už skutečně jsem začal pochybovat o tom, jestli jsme ještě právním státem a jestli tady skutečně fungují všechny ty svobody, které byly našimi ideály v nějakém tom 89. roce. Odbočím, dneska je prostě paradoxní, že nám ty ideály připomínají nejvíc ty lidi, kteří svobodu pošlapávají, jako to bylo teď 17. listopadu, ale k tomu se snad ani nebudu vyjadřovat. Ale ty kauzy byla především právě doktorka Kohoutová, i když jsme tam vlastně uspěli u nalezacího a odvolacího soudu, to byla takzvaná šátková kauza, možná už si to někteří ani nepamatují, ona už je to přece jenom pár let. A druhá je takovou aktuální kauza, kterou jsme řešili, kdy já jsem právně zastupoval v trestní věci pana Ladislava Vrábila, a to bylo tedy, protože byl trestně stíhán pro šíření poplašné zprávy. Celá ta kauza totiž byla vedena způsobem, který opravdu byl do nebe volající. Já jsem tam zhledával v mnoha případech i porušení trestního řádu a nemohli jsme se nikde dovolat. A stali jsme se v podstatě obětí aktivistických soudců a státních zástupců mladšího věku, což si myslím, že dneska největší nešvar. Já z nich mám dneska větší obavy než z těch starých soudců, kterým jsme říkali staré struktury. A myslím si, že jako svoje kořeny to má už samotné vzdělávání na právnických fakultách. No ale v těchto dvou kauzách, tak tam jsem skutečně už začal pochybovat o tom, jestli ještě jsme právním státem. To znamená, že ten aktivismus, o kterém třeba velmi často mluvíme v souvislosti s médií, tak ty ho jako advokát pozoruješ už i u soudu. No, mě naškl soudce Svrček v kauze Ladislava Vrábila, že jsem kauzu označil za politický proces. A dokonce tam začal si přitakávat s přítomnými novináři a začal mě tam osočovat veřejně v jednací síni a podobně. Já jsem se bránil, že jsem nic takového neřekl. Ta atmosféra tam byla strašně vypjatá, až už se proti mě rozešla justiční stráž. Ale to je vedlejší věc. Nicméně já jsem nikdy neoznačil žádnou kauzu za politickou. Já jsem odjakživa, poslední 4 roky upozorňuji na zjevnou politizaci justice. A ta ale spočívá v tom, že rozhodují v rámci orgánů činných trestním řízení, ať jsou to soudci nebo státní zástupci, mnohdy i policisté, tak rozhodují osoby, které promítají do svého rozhodování svoje politické názory. A tak to prostě nesmí být, protože prostě politika se prostě v taláru nedělá. Jo? A tady je vlastně porušen jeden ze základních principů toho, jak má fungovat soudnictví v právním státě, že musí být prostě nestranné, že prostě musí být nezávislé. Já mám někdy pocit, že ty soudci jsou dneska nezávislí především na právu. A to jako je špatně. Když mluvíme o tvých kauzách a zároveň o tom prolnutí s politikou a s politickým aktivismem, tak pojďme se věnovat té kauze, kterou jsi zmínil a kterou jsem já i avizovala. A to je šátková aféra, která byla už před zhruba 10 lety, říkám to správně? Tak nějak začala, 2013-14, ale soud začal někdy v roce 2016, až potom. Pojďme, když tak tu kauzu trochu připomenout divákům, abychom osvěžili paměť po těch mnoha letech. No já sám musel trošku pátrat už paměti. Máš to hodně. Protože přece jenom jako už je to pár let, ale uvědomme si, že tehdy ta kauza vlastně se začala vytvářet v době, kdy ještě nebyl takový politický a progresivní aktivismus ze všech stran na nás kladen, jako je teď. Jo? To ještě prostě byla taková jakoby první, dejme tomu náznak toho, že se tady pokouší některé síly a některé prakticky politické instituce a neziskovky protlačit něco, co prakticky do našeho systému zatím jsme s tím neměli žádnou zkušenost a co nenabourávalo nějakým způsobem společenský řád.
No a tady to tenkrát rozpoutala v podstatě Anna Šabatová. Já jsem dodnes o tom přesvědčen, že ona byla hlavní iniciátorkou celé té kauzy. Tam šlo prostě o to, že somálská uprchlice, když to zjednoduším, nebudu ještě říkat zatím detaily, somálská uprchlice se vlastně ucházela o studium na střední zdravotnické škole a pak si stěžovala, že nebyla přijata ke studiu z těch důvodů, že odmítla sundat první den školního roku šátek, který byl uvázán na způsob hidžábu, a že jí to vlastně zakázala, znemožnila paní ředitelka Kohoutová. S tím, že si stěžovala u neziskové organizace, byla doprovázena tenkrát pracovnící z neziskové organizace Meta, svoji negativní roli v tom sehrála i organizace pro pomoc uprchlíkům, pana Rozumka, myslím, že jí má. A obrátili se tehdy na Annu Šabatovou, která začala nějakým způsobem šetřit tu kauzu a vytvořila tady prakticky problém. A prakticky z banální kauzy, kdy my jsme ji tak vnímali, že nějaká uchazečka o studium nedoložila doklady, které doložit měla, a potom nám dala vlastně i policie za pravdu, že to tak bylo, tak se tady vytvořila kauza mediální a bylo to udělané celý schválně. A napovídá tomu i spousta dalších aspektů, jakože Anna Šabatová zakázala Ivě Kohoutové tenkrát o tom referovat například v tisku a sama okamžitě večer byla v hlavním vysílacím čase v České televizi a vyprávěla o tom, jak jsou tady diskriminovaní muslimové a podobně. Byly tam náznaky toho, že ona ovlivňovala konání České školní inspekce, to se nakonec taky potvrdilo. Manipulovala se spisem, prostě tam to byla víc kauza politická z jejich strany než z našeho pohledu, kdy my jsme skutečně tam dbali na to, aby doktorka Kohoutová postupovala podle práva. Ale i při tom soudu jsme chtěli, aby soud takzvaně obiter dictum nad rámec vyřčeného se zabýval i tou otázkou nošení náboženských symbolů v těch školách. My jsme vyhráli prakticky u první instance, u odvolací instance, kde prakticky ten soud velmi kvalitně tehdy argumentoval a rozvedl celou tu otázku náboženských symbolů ve školách a jejich používání. No a potom to dospělo tak k tomu, že oni podali dovolání. Ta uchazečka, podle mě tehdy advokátní kancelář už ani nevěděla, kde se nachází, ale podali dovolání a tam uspěli. Podle mě ale velmi nekvalitním a politickým rozhodnutím. Já jsem přesvědčen do dneška, že prostě to bylo rozhodnutí, které neodpovídalo to, co bych od nejvyššího soudu jako očekával. Věc vrátili a ona šikovně, protože už nechtěla, aby se dál dokazovalo v podstatě, vzala žalobu zpátky, my jsme s tím nesouhlasili, ale bohužel už nám nikdo nevyhověl a kauza byla smetena pod stůl s tím, ale že dneska je prakticky tady rozhodnutí nejvyššího soudu, nikoli pravomocné, ale nejvyšší soud vyslovil nějaký názor. A jakmile se někdy bude taková kauza řešit, tak prakticky už víme, jak asi nejvyšší soud takové věci rozhodne. Podle mě to bylo to rozhodování velmi, velmi podivné. Já si myslím, že tam sehrály roli i nějaký vedlejší faktory, nějaký vedlejší vlivy, ale říkám, já nemám rád konspirace, neříkám nahlas to, co nemám ověřené. Jo. Ono to pak pokračovalo ještě celá kauza i trestním oznámením na Annu Šabatovou a tam jsme se teprve dozvěděli skutečně velmi zajímavé věci. To je počtení teda na dlouhý večery. Jo, skutečně, že ta Somálka přijela na letiště, kde musela vyhodit svoje doklady, tak proč to dělala? Prakticky se tam potulovala někde po letišti Václava Havla. Pak dostala za pomoci neziskovek v našem velmi formalistickém a formálním azylovém řízení azyl. A policie zjistila to, co jsme chtěli jako prokázat, že třeba pětkrát přišla o ten průkaz, který má jako potřebu k pobytu, a například se pohybovala na našem území 8 měsíců bez jakýchkoliv dokladů. A v té době tehdy ona žádala dokonce o to přijetí k tomu studiu. My jsme tohle chtěli teda otevřít a znova zahájit to řízení a to už nám nebylo umožněno tím, jak to vlastně shodil nejvyšší soud a oni vzali žalobu zpátky, protože podle mě už se nechtělo tyhle ty věci vědět. Měli jsme velkou šanci opět jako uspět, ale dopadlo to tak, jak to dopadlo. Čili ta historka je v podstatě taková, že Somálce bez dokladů bylo v úvozovkách znemožněno studovat a ona v bezpečné zemi, kam se dostala, si běží na to postěžovat neziskovce, že nemůže nosit šátek? Ano, ano. A toho se chytila tenkrát právě Anna Šabatová. Já jsem potom ještě rozklíčoval jsem prakticky ten systém, jak spolupracovali některé advokátní kanceláře, neziskovky, úřad veřejného ochránce práv a všechno se to skrývalo pod neziskovkou. Pro Bono se to nějak jmenovalo, já už si teď nespomenu tak na název. A proti tomu byla osamocená, zcela opuštěná Ivanka Kohoutová, na kterou se tehdy vykašlal i zřizovatel. A
protože my se známe dlouho a jsme opravdu přátelé, tak já jsem jí tady nabídl pomoc a zastupoval jsem jí zdarma. A v podstatě úspěšně, já si myslím, že jsme tam prostě vyhráli pravomocně dva soudy, i když to shodil nejvyšší soud, ale myslím si, že jsme každopádně vyhráli morálně. Mm-hmm. Tak možná se teď někdo bude ptát, proč tady připomínáme Šátkovou kauzu, ale myslím si, že má smysl si tyhle záležitosti připomínat nejenom z hlediska práva, ale i proto, že třeba paní Šabatová, která byla ústřední postavou této kauzy, ale vlastně velmi zásadní a neblahou roli sehrála i v té kuřimské kauze, tak přednedávnem opět vydala nějaký rozhovor, že by se chtěla vrátit, čili prostě je to člověk, který... No... Čili je to člověk, který pořád má ambice působit v tom veřejném prostoru, takže myslím si, že i proto má smysl zmiňovat záležitosti, jako je Kuřim nebo jako je Šátková aféra, tak to jenom ještě... No ale ona s ní nesouvisela pouze ta kauza, ale například i ta do nebe volající drzost a kauza, kdy prakticky posílala provokatéry do těch realitních kanceláří, to byly nějaký ty romští uchazeče o nájem a podobně. A prakticky vyvolávala konflikty a trestala potom majitele těch realitních kanceláří, nebo snad jednoho, já už teď nevím, jak to přesně bylo, ale ten aktivismus promítala do funkce toho veřejného ochránce práv prakticky po celou dobu, co tam byla. Ano, agenti provokatéři tehdy fungovali velmi dobře. Ale... Díky bohu za pana doktora Křečka. Přesně tak. Ale ty jsi tady nastínil ještě jednu zajímavou věc, u které by možná stálo za to se zastavit, a to jsou ty neziskovky. Protože nejsi první advokát, od kterého slyším, že v nejrůznějších soudních kauzách tam hrají roli nějakého, já teď nevím, jestli můžu úplně říct podněcovače, ale zkrátka někoho, kdo se prostě snaží tu kauzu dostat před soud, medializovat jí, ovlivňovat ten veřejný obraz. Takže jak ty tuhle záležitost vnímáš? No úplně stejně, protože tohle byl přesně ten případ. Tady opravdu vznikla celá ta kauza na půdě dvou neziskových organizací ve spolupráci s Anou Šabatovou. Oni potom prakticky doprovázeli tu Somálku i na to jednání se školou, pracovnice těch neziskových organizací. Potom byly vyslýchány i u soudu jako hlavní svědkyně. Tam se nám podařilo prokázat, že Anna Šabatová tenkrát manipulovala spisem, protože například, když prováděla ona to šetření na škole, Anna Šabatová, tak se opírala o některé odpovědi a otázky, které vlastně vedla s pracovnicemi těch neziskovek, a pak jsme se dozvěděli, že Anna Šabatová to prakticky psala celý. Jo, že tak podobně. Takže víme, kam to směřovala. Prostě Ivanka Kohoutová byla lakmusový papírek a byla to první taková zkouška, kam až se dá zajít. Protože přece jenom ta doba nebyla tak, jako je dnes, šílená, kdy ten progresivismus a ten liberalismus prakticky zasáhl do každé části našeho života, do všech oblastí. Tehdy to začínalo, takže jako Ivanka Kohoutová proti všem to tehdy v podstatě s bravurou a s morálně čistým štítem ustála, ale netušili jsme, co přijde. jaká atmosféra přijde o pár let později. Tak, přesně. Máme krásné více než 3100 diváků, tak přátelé, pojďte se svými dotazy. Jak jsem říkala v úvodu, i tentokrát máte možnost si jako nejštědřejší donátor vybrat některou ze zajímavých cen. Pořád nám tam zůstává ještě iPhone, takže jestli si potřebujete zavolat, tak tady je ta správná chvíle. No ale pojďme se teď podívat na další kauzu, kterou ty jsi zmiňoval a která bych řekla, že je asi poměrně čerstvá. A to je záležitost pana Vrábela. Já samozřejmě jsem tady na streamech svému publiku známá jako velký kritik demonstrací a jejich významu, ale to v tuto chvíli s tím nesouvisí, protože i člověk s jehož politickým názorem nesouhlasím, jako je třeba pan Vrábel, tak samozřejmě má právo na svobodu slova, ale soudy to vidí jinak. Soudy to vidí jinak, prokuratura to vidí jinak, policie to viděla jinak, protože prakticky pan Ladislav Vrábel, já mám teda povolení od všech kauz, ohledně všech kauz, o kterých hovořím, tak mám povolení klientů o tom hovořit, jo, říkám to. To je krásný, že ti všichni dali tady biankošek, aby si o tom mohl rozpovídat. Takže, pardon. Takže tam šlo vlastně o to, že Ladislav Vrábel, protože dělá ty svoje pravidelné přenosy, několika hodinové a tak dále, tak se v jednom z těch přenosů, já to možná nebudu říkat přesně, zmínil, v rámci prostě
referování o nákupu nějakých zbraní ministryní Černochovou o tom, že prakticky, když budeme nakupovat stíhačky F-15, nebo jak je to ta značka, myslím, nějak tak, tak jsou to stíhačky, které jsou schopny nést jaderné zbraně a prostě, jestliže bude nějaký jaderný konflikt, no tak prakticky mi do toho budou nějakým způsobem zapojení a s nadsázkou, jako by to řekl asi každý, tak vyzval lidi a řekl jim, no tak jestli chcete válku, jestli chcete, aby jsme napadli Rusko a oni to opětovali, tak sejte doma na zadku. No a tato věta se stala trnem v oku orgánů činných v trestním řízení. No, pane. A v podstatě, i když pan Ladislav Rábel v současné době tady má prostě zkušenosti ze soudy, z policií, on se snažil, nebo snažili se ho prakticky, když to řeknu, uhnat na čemkoliv, už v podstatě, tak tohle to bylo ojedinělý v tom, že když přijel do České republiky, není tajemství, že pobývá v Srbsku většinu roku, tak prakticky pořádal tedy nějakou demonstraci na Václavském náměstí a po té demonstraci ho tam zadrželi policisté, kteří ho odvezli sem do kongresovky. V podstatě ho zadrželi právě z těch důvodů, že měli obavy, že by odjel do zahraničí kvůli takovému nesmyslu, který je prakticky pouze přečinem, za který se ukládají nízké tresty a který vůbec nebyl vůbec žádný důvod k tomu, aby ho například zadrželi. Takže oni ho zadrželi, dali ho na celu předběžného zadržení, nedostal předtím ale žádnou výzvu. Nevyhýbal se soudu, nevyhýbal se policii. Oni to potom argumentovali tím, že měli z novin informace, že se vyhýbá insolvenčnímu soudu. Ale tam vždycky bylo všechno řádně například omluveno a podobně. Takže já jsem tehdy byl někde v přírodě, tak jsem ve večerních hodinách dorazil do kongresovky a tam už bylo připravené i to, že ho vemou na vazbu. Aha. To už jako je naprosto neuvěřitelný, kvůli verbálnímu deliktu, že ho vemou na vazbu. Tam ho na vazbu nevzali, skončilo to ale samozřejmě soudem. Prožili jsme si několik zajímavých hodin soudu s doktorem Svrčkem a celé to skončilo potom uložením trestu peněžitého ve výši 10 000 korun. Poté, co se to vlastně vrátilo zpátky na ten nalézací soud. Ale z mého pohledu je to jako neskutečný nesmysl, protože my jsme se skutečně dostali dneska do fáze nadužívání, trestání verbálních deliktů, což tady nikdy prostě nebylo. Já to spojuju s tím, že dneska se prostě trestá nesouhlas s politikou vlády, nesouhlas s některými názory, které by měly být těmi pravými a jedinými na otázky, které nás tady trápí a na společenské události, ať už je to válka na Ukrajině, ať už je to migrace a podobně. Protože já jsem se díval například do nějaké statistiky poslední a za rok 2023 tam bylo asi 80 zahájených trestních stíhání a jenom za verbální delikty v souvislosti s Ukrajinou, v souvislosti s uprchlíky a podobně. Jo, dřív ty trestní činy verbální, jako byly právě šíření poplašné zprávy například, tak prakticky postihovali jednání, kdy například někdo zavolal pouze do obchodního domu, že tam je bomba. A dneska jsou zneužívány k takovýmto kauzám. A já, co jsem pak ale zažil u soudu, jak to pojímají státní zástupci, jak se na to tváří ty mladí soudci, no tak to bychom si každý báli už cokoliv něco říct. Jo? Protože zvlášť, když jsem viděl vystoupení některých státních zástupců, tak jsem si tak jako připomněl, jak to asi vypadalo v těch 70. letech. Ty horlivé prostě projevy o tom, jak ty tresty musí být výchovné a ono jde přitom o takovouhle naprostou blbost, která v podstatě nemá co dělat v trestním řízení. Čili to vůbec není výchova, ale vlastně je to odstrašení, aby nikdo další nenásledoval tento příklad. No, státní zástupce odvolacího soudu, myslím, že se jmenuje Aleš Cimbala, tak ten tam, to jsem na něj teda koukal a on říkal, že nás to musí vychovávat, ty rozhodnutí. Jo? Že to musí být takový signál pro tu společnost, že takhle ne. A já si pamatuju, že jsi ještě to komentoval nebo nějak si na Facebooku zprostředkovával to, co řekl soudce během jednoho z těch soudů s panem Vrábelem, že jako svoboda slova má své limity a že byl by si schopný to tady trochu reprodukovat ještě ten výrok, protože ten je, myslím, se přiznal, opravdu zaujal. On to nejdříve říkal v ústním zdůvodnění toho svého rozhodnutí, kdy pak napadl i mě, že jsem hovořil o politickém procesu. Jsem nehovořil, ale pan doktor Svrček tehdy nejdříve řekl, že si musíme uvědomit, nebudu to říkat úplně přesně, že vlastně už dneska nemůžeme vnímat svobodu tak, jak jsme si mysleli, že ji budeme mít v roce 1989. To řekl nejdřív. A pak řekl, že to, co už potom přebral i tisk, že každá svoboda slova není absolutní, ale že má svoje limity. Já s tím ale naprosto nesouhlasím, protože mě by zajímalo, kdo má ty limity nastavit. Ano. No, to je zásadní problém, který se tady taky řeší poslední roky, kdy pořád někdo chce
v boji s dezinformacemi stanovit, co se smí říkat, co se nesmí říkat, co je pravda, co není pravda. Podle mě je to nesmysl. Já celý život zastávám názor, že nikdo nemá právo nebýt urážen. Jo, protože to je velmi individuální. Každý přece cítí sám u sebe subjektivně, jestli se ho něco dotknulo, jestli to nějakým způsobem zasáhlo do jeho osobnostních práv. A tady náš právní řád jako má spoustu nástrojů, kdy se každý může bránit, ať už prostředky trestně právními, třeba když jako na někoho podá trestní oznámení pro pomluvu, anebo prostředky občanskoprávními, to znamená žalobu na ochranu osobností, těch řeším jako kvantum, například vůči tisku a podobně. Ale nikdo nemá právo, ani dopřece nemůže mít ani tu sílu a být nadán takovou genialitou, že nám stanoví, kde je hranice svobody slova, kde je hranice toho, že někdo něco smí říkat, co je správné, co je nesprávné a podobně. Já myslím, že to je jasný třeba u toho, když někdo popírá genocidu, že bude popírat holokaust nebo komunistický lágry, ale těžko můžeme označit za spáchání trestného činu genocidy nevinný výklad učitelky Bednářové na základní škole, která se tam prostě rozpovídá o tom, že ne všude na každém, na celém území Kyjeva jako probíhá válečný konflikt. Nahrají tam pak mladý Kroupa, ona už je trestně stíhaná taky. No tak kde to jsme? Mě ještě zaujalo v tom vyprávění tvém, kde je vlastně, kde ty vidíš ten počátek, protože ty jsi říkal, že proběhl teda nějaký výrok na sociálních sítích a najednou policie začala velmi aktivně konat, takže jsou tam nějaké, řekněme, pokyny zhora, anebo prostě už jsme v situaci, kdy teda i třeba policisté jako jsou vlastně v atmosféře, kdy teda víc jsou citliví na tyhle věci a mají pocit, že je mají nějak operativně řešit, nebo už je to o tom, že my všichni jako máme pocit, že když slyšíme cokoliv, co se nám nelíbí, tak máme naběhnout na tu policii a jít to tam hlásit. No, oni by to tak chtěli, že jo. Rakušan přece nás stále navádí, že máme chodit udávat, a co se nám nelíbí. No, to je pravda, ale asi to ještě tak nefunguje. Tak já se snažím jako rozplést, kde je vlastně počátek tady toho, že někdo slyší, jak pan Vrábel říká, že teda stíhačky mají možnost nést jaderné hlavice a že to představuje nějaké riziko a najednou je z toho kauza nebývalých rozměrů šíření poplašné zprávy a soudce hrozící prstem pozor, svoboda slova už není to, co jsme si v 89. představovali. Já si myslím, že to ale to, co jsem říkal, že nám postupně proniká politika do justice, do trestního řízení, ale i do civilního řízení. Jo, prostě, že ty soudci, státní zástupci a policisté, kteří ale podléhají státním zástupcům, kteří to dozorují, tak v podstatě jak si promítají do svého rozhodování a do konkrétních řízení a svých postupů to, jaký mají právní názor, jaký mají konkrétní sympatie k někomu obviněnému, neobviněnému. Já jsem to viděl v případě toho Ladislava Vrábela. Prostě, když ten soudce se už neudržel, ten Svrček, doktor Svrček, a třeba tam v té jednací síni měl Ladislav Vrábel svoje přívržence, tak on místo, aby je, když hlučili a místo, aby je normálně řekl, ať jsou ticho, že nechá vyklidit soudní síň, tak on jim řekne, tady nejste na demonstraci. Jo? A to myslím, že mluví za všechno. Což je samo o sobě politická demonstrace ano, toho jistě, soudce ano. V tu chvíli. Tak pojďme se mrknout na dotazy. Georgis Fasulis, nech ty tresty dopadnou, to je nějaká, já jsem na to koukala, to je nějaký veršík, ale básnické střevo. Nech ty tresty dopadnou jako železná pěst bez nejmenšího slitování. Nechcou ohněm, který do kořene vypálí dezoláckou lůzu. Nechcou zvonem volajícím k dalším vítězstvím naší svobody a demokracie. Na začátku jsem znejistila, nevím, jestli ty taky ne. Jestli to není od někud vzatý citát, protože to se taky může stát, že tady máme lidi, kteří sypou nejrůznější citáty z rukávu a pak je člověk zaskočený. Ale dezolácká lůza určitě není nic staršího. To je... To mě zachránilo. Novodobý terminus technicus. To mě zachránilo. To se Georgisu Fasulisovi povedlo. Já myslím, že to je ironie. Zdravíme Lukáše Olivu. Zdravíme taky Pavla Dleska, který píše, byla Šabatová tehdy stíhána, když vědomě manipulovala s fakty v té kauze Šátek, jinak zdravím z Francie. Tak zdravíme taky do Francie. Ano, ano. Nakonec ta věc byla odložená, ale to usnesení policejního orgánu mělo prostě strašně moc stran a bylo to rozebrané kvalitně do detailů. A myslím si, že Anna Šabatová tam unikla
O kousek tomu trestnímu stíhání prověřován byl její zástupce magistr Polák, který tenkrát otevřeně lhal v České televizi, já to tady můžu říct, protože v tom usnesení to je. Bylo prokázáno to, že ona postupovala nestranně a neobjektivně, to znamená, že ovlivňovala činnost České školní inspekce, která nejdříve rozhodla, že doktorka Kohoutová postupovala celá v pořádku a v souladu se zákonem. A teprve na intervenci Anny Šabatové prakticky změnila ten názor o 180 stupňů, což bylo něco neuvěřitelného. Prokázalo se, že skutečně manipulovala se spisem Anna Šabatová, ale v podstatě já jsem z toho cítil, z toho usnesení policie takovou hořkost, že s tím, toho, jako, že s tím jako už víc nemůžou dělat. A v podstatě tam bylo odkázané nás na nějaké civilní řízení, ale to už bylo dávno promlčené všechny tyhle věci, tak tam jsme jako nemohli nic dělat. Ale důležitá prostě informace, důležitá informace tam byla i to, že Annu Šabatovou nemůžou stíhat z těch důvodů, že dostali nějaký závazný stanovisko z nějakého státního zastupitelství o tom, že veřejný ochránce práv není veřejným činitelem ve smyslu trestního zákoníku. Já si myslím pravý opak, protože na to dokonce už je rozhodnutí Nejvyššího správního soudu, kde naopak se tvrdí, že je, ale v této kauze prostě... To tak nebylo. To tak nebylo. Takže já si myslím, že prostě v tom Brně si to nějak tak řekli. A... Aha. Ale prosím tě, zkus ještě vysvětlit mě, obyčejnému smrtelníkovi, jak může Anna Šabatová manipulovat se spisem? Jak se jí to jako podaří, paní? No tak manipulovat se spisem, myslím v tom širším slova významu, že neuváděla všechny informace, které by uvádět měla ve prospěch školy. A třeba i to, že sepsala ty otázky a odpovědi s tou pracovnicí té neziskové organizace tak, aby to vyznělo samozřejmě v neprospěch doktorky Kohoutové. Protože ona, ta pracovnice, byla trošku prostoduchá, když byla vyslýchána u toho soudu, tak to přiznala k mé otázce. nechala se nachytat. A jestli si správně pamatuju, tak ta slečna se jmenovala nějak Eman, že? Takový nějaký jméno to bylo. Teď myslíš tu Somálku? No. Ajan Ahmedur nějak. No, něco takového. A my vlastně nevíme, kde jí holce konec, že? Asi. Já myslím, že už to nevěděl nikdo v době toho řízení. Protože ono, my jsme měli i přístup do azylových dokumentů, teď neříkám nic, co bych odtajnil, protože to je opět v tom policejním usnesení. A tam prakticky je popsáno to, že když ji teda sebrali na tom letišti, když neměla u sebe žádný doklady, který musela prokazatelně zničit. Pak je důvod proč, jestli to byla černá vdova, nebo já nevím. Tak v podstatě uvedla, že okamžitě chce hlavně za svými příbuznými do Německa. Ale v té žalobě bylo uvedeno, že chce žít v Čechách a užívat si tady svobody a demokracie. Takže... A tohle přesně taky nevím úplně, jak se dělá, jak se dá užívat si zvláště svobody jaksi se šátkem na hlavě. No a ono tam bylo víc věcí totiž jako zajímavých. Krom toho, že teda pětkrát ztratila ty doklady, a zcela divně, jednou jí to ukradli v Audině A6, což je taky půvabný. To měla zřejmě v kapse, když cestovala letadlem. Takže třeba potom tady zároveň se jsem snažila dostat dvě děti a myslím, že jsem i dostala s tím, ale že původně uvedla, že má jenom jedno. Mm-hmm. Takže my se můžeme jenom tak domnívat, Bůh ví, kdo všechno tady po Evropě na ty doklady jako třeba cestuje a užívá je a tak dále. No. Já to říkám s velkou opatrností, abych nebyl zažalován, ale myslím si, že to říkám s velkým rozmyslem, co si můžu dovolit říct. Ale... No, jestli budeš stíhán za šíření poplašné zprávy, já tě z toho nevysekám. Tak jestli je poplašná zpráva, že ona někde běhá po Evropě s pěti dokladama, tak... Ale zase je prostě hezký taková ta nová tradice, že už ty doklady nejsou osobní, nejsou tvoje, že může používat kdokoliv, můžou tak hezky cirkulovat. To si myslím, že je taková jako pěkná tradice tady v Evropě 21. století. Tak my se tomu dokážeme sarkasticky zasmát, ale ono to vlastně moc k smíchu není. To máš pravdu, no. Tomáš Douša, takže děkujeme Tomášovi za štědrou přihrávku a zdravíme Tomáše. Ještě jednou Georgis Fasulis chce nám vysvětlit, jak to myslel. Jasně. Doufám, že jste pochopili můj sarkazmus v prvním příspěvku. Bohužel ty asociace k Urválkovi prostě začínám pociťovat. Právo na korigované informace a podobně. Moc zdravím paní Karol i jejího skvělého hosta. Korigované informace, taky krásný termín, že? No to je krásný termín, já myslím dokonce, že ho použil Petr Fiala, protože já jsem si tady někde udělal poznámku, co on prohlásil nedávno. Jestli to teda můžu přečíst. No, budeme rádi. Jo, že... Tak Petr Fiala prohlásil, že ke svobodě slova. Že každý tady může šířit a přijímat názory, jaké chce. Je to tak dobře.
Na druhou stranu každý z nás má právo bojovat proti názorům, které jsou nesprávné či lživé, a v tomto smyslu korigovat veřejnou debatu. Mm-hmm. Tak já se potom tam jako kdo ji bude korigovat, nebo jestli se vytvoří mantinely, nebo jak to myslel Petr Fiala? On bude korigovat. On bude, tak to on bude korigovat, bude sedět v obleku, bude u toho malovat, v druhé ruce bude mít Nutelu a přitom bude korigovat. Takhle já bych si to představovala. Mně to přijde jak takový jako praktiky z nějaké třeba 81. roku nebo... Hele, mě to, mě ta korigovaná svoboda slova, mě to trochu připomnělo, jak svého času se používal termín limitovaná suverenita. Jo, po našem členství nebo po našem přidružení se k Evropské unii, jak tam začalo se figurovat s termínem omezená solidarita, limitovaná solidarita a tak podobně, tak to si myslím, že jsou taky jako citáty z podobného ranku. Ty potřebuješ zachovat to slovo, ale zároveň ho potřebuješ nějak rozmělnit. Takže... Můžete si říkat, co chcete, ale pouze v mantinelu, který vám vymezíme a o tom, co vám řekneme, že se smíte povídat. Pouze korigovaně. Tak. Jiří Skoupí, krásný večer přeji. Prosím o názor v kauze Čermák. Děkuji. No tak ono se právě těch kauz letos sešlo více. To byla paní učitelka Bednářová, pokud si teda nepletu jméno. A jedna z takových těch markantních byla i kauza pana Čermáka. Já s ní nejsem seznámen úplně do detailů. I když myslím, že se na mě obrátil někdo tehdy z jeho známých, jestli bych ho obhajoval, pak jsme se nějak jako nedohodli a podobně. Ale i kdyby samozřejmě pan Čermák z mého pohledu říkal sebevětší blbosti, jak říkám, jak už jsem to říkal na začátku, nebo si něco vymýšlel, já jsem přesvědčený, že i v jeho případě je to opět obraz toho, jakým způsobem se tady útočí na svobodu slova. Protože ten trest hlavně, který mu byl uložen, tak byl naprosto nepřiměřený. Jestliže se tady dneska připouští a toleruje, že se v případě pedofilů a podobně uzavírají dohody o vině a trestu a dávají se tady velmi nízké tresty za zneužití dětí a za znásilnění, tak si myslím, že za slovní projevy, ať zněly jakkoliv, nebo byly vůči někomu směřovány, že snad i někomu vyhrožoval, ale tak víme, jak to asi bylo, tak je to naprosto neadekvátní. A je to opět, jako, je to opět obraz toho, kam se jako to naše trestní právo a ta justice jako hrne a kam to směřuje. Já si myslím, že to prostě není dobře. Jo. Zapadá to do toho kontextu těch případů, který byly zvlášť v roce 2023. A já si myslím, že to prostě je to do nebe volající, ten trest je naprosto neadekvátní. Já jsem se k tomu, myslím, někde i vyjadřoval v tisku už stejným způsobem. Dobře. A Zlatý Dodo, čím to, že žaloby za šíření dezinformací se podávají jen proti takzvané dezinfoscéně a nenajde se nikdo, kdo by žaloval například Černochovou za ruskou raketu v Polsku nebo Novotného za urážky téměř celé živočišné říše. To je, myslím si, celkem pěkné uhození hřebíčku na hlavičku, protože opravdu tenhle trend se týká jenom jedné části toho názorového nebo politického spektra, zatímco u té druhé se to přejde tím, že to byla jakási metafora. Prostě vždycky se tam najde něco, proč se vyhnout jakémukoliv veřejnému pitvání toho výroku. Souvisí to s tou svobodou slova a s jejím potíráním, protože ona je potírána ve vztahu pouze k lidem, kteří prezentují nějaký názor a nějakou myšlenku, která není v souladu s tím, co je prakticky dneska bráno za ten jediný správný a povolený názor. A já si myslím, že to je právě příklad toho, že u nás začal platit dvojí metr. Při výkladu etiky, při výkladu práva, a to je samozřejmě taky počátek konce právního státu. Protože před soudem, před zákonem si máme být všichni rovni a já už jako úplně tomu nevěřím. A zvlášť třeba ten markantní případ toho Pavla Novotného za ty urážky, které vedl. Já jsem byl teda jeden z těch, který jeden z prvních podal to trestní oznámení na něj. Pavel Novotný na to reagoval se směšněním toho trestního oznámení na svých twitterových stránkách a na Facebooku. Že ti to tam hezky opravoval a škrtal ti v tom, veď. Zvýrazňoval a podobně. No nicméně, ale dozorující státní zástupce v tomto případě to vrátil policajtům zpátky. Takže jsou tam činěny, já jsem se na to ptal teda policajtu, takže jsou tam činěny úkony v trestním řízení, ale to ještě neznamená, že Pavel Novotný bude obviněn. Ještě nebyl obviněn, neznamená to, že bude obviněn. Znova to může skončit po provedení nějakým doplnění, dokazování, tak to znova může skončit tím, že se ta věc znova odloží. No ale prostě u někoho se to zlehčuje, u někoho je to
Jestli tady třeba Miroslava Němcová útočí na některé národy v podstatě svými výroky a může říkat, co chce, a to samý ministrině Černochová, zvlášť při jejich nočních vypisováních na sociální sítě a vedle nich Novotný a podobně, tak prakticky všichni by měli být teda postihováni stejně tím pádem, ale u nás platí dvojí metr. A to je začátek konce. To je opravdu. Tak já bych zrovna noční vypisovačky politiků a političek na sociální sítě neměla kritizovat, protože to pochopitelně poskytuje krásný materiál pro moje streamy. Takže za to jsem naopak vděčná. Ale je třeba fakt, že když srovnáš to, co řekl Ladislav Vrábel, ten výrok, ano, za který byl popotahován kvůli údajnému šíření poplašné zprávy, ano, a pak si vezmeš to, jakým způsobem, jak to tady píše, zapomněla se jméno našeho diváka Myško Fungu. To je zlobí myška, víš, totiž. Zlatý Dodo, jak to píše Zlatý Dodo. Když vezmeš, jak reagovali naši politici na sítích, když teda spadla ta raketa, ruská raketa, ale vystřelená z Ukrajiny na území Polska, tak to přece mělo jaksi nejenom k jakémusi šíření poplašné zprávy, ale vlastně i k rozpoutání teda něčeho daleko sáhlejšího, mnohem blíž, než to, že pan Vrábel něco řekne na svém streamu, který sleduje pár desítek tisíc lidí, kdo ví jestli. Přesně tak, no. Já teda pana Vrábela svým způsobem obdivuju za to, že to všechno ještě vydrží, protože ono to není úplně veřejně známo, ale to, jak jdou po něm novináři, vyhledávají na ně některé ty věci a skutečně on je stíhán nebo prošetřován pro věci, které se u jiných lidí nechávají ladem. A já ho ve všech těch věcech v podstatě zastupuji a zatím třeba několik trestních oznámení už bylo odložených, neprokázalo se nic o tom, že by třeba zpronevěřil peníze, které mu byly zasílané na demonstrace a podobně, a o tom se mlčí. Už jo, když se obvinuje, když se na ně hází ta špína novinářema, jako je Valášek z Aktuálně nebo Bartkovský z toho, z Reflexu, tak to je v pořádku, ale když ten člověk potom je očištěn, tak už se o tom moc nemluví. Jo, já si myslím prostě, že to je takový aktuální problém, to, co jsme se bavili o tom, že tady dvojí metr a není to dobře. Tomáš Douša, tohle je neskutečné, co se děje, o to víc si vážím vaší práce. Tak děkujeme. Moc Tomášovi za uznání. Georgis Fasulis, ještě jednou dobrý večer. Ano, byl to jen malinko upravený urválek ze Slánského procesu. Já jsem tušila, že to bude něco takového podobného. Ale jen pár slovíček, ty politické procesy už tady bohužel máme. Skála, Čermák a mnoho dalších, je to hrůza. Tak, ještě jednou. Tomáše Doušu tady máme. Tomáš Douša vypadá, že chce si dnešní večer vysoutěžit právo volby obálky, ale samozřejmě i vy všichni ostatní máte ještě tu možnost, čas nám ještě zbývá. No a já potom, až se bude tak plus minus blížit 22. hodina, tak najednou vám tuto šanci seberu. A už budete mít smůlu, takže dokud můžete, posílejte svoje dotazy. Martin Slabý, dobrý večer. Proč se v kauze Vrábela neuplatnilo právo subsidiarity? No tak my jsme samozřejmě to namítali, že by tady měla platit takzvaná subsidiarita trestní represe, abych to vysvětlil pro posluchače a diváky. To znamená, že tam, kde je možný použít prostředky jiného práva, to znamená třeba řešit to v přestupkovém řízení nebo podat nějakou civilní žalobu, tak není potřeba ty věci řešit v prostředky trestního práva. Což je zvlášť u podobných přečinů, které jsou jako na hraně, kde se zkoumá skutečně ta společenská škodlivost, která je potom určující, jestli to bude trestný čin nebo nikoli. No ale prostě ta společenská škodlivost byla u pana Vrábela zhledána na vysoké úrovni a proto to nakonec bylo odstíháno a odsouzeno. Zaplepám ho aspoň za to rozhodnutí toho odvolacího soudu, protože původně byla uložena panu Vrábelovi dokonce podmínka. Teď dostal peněžitý trest, který uhradil a v podstatě má tady trestní rejstřík. Já myslím, že to rozhodnutí toho odvolacího soudu bylo takový šalamounský, aby do toho byl asi už klid trošku. Protože oni, když to vrátili panu doktoru Svrčkovi, tak pan doktor Svrček se vůbec neřídil rozhodnutím a názory toho odvolacího soudu, neprovedl ty doplňování, ty dokazování. Prakticky se vysmál tomu odvolacímu soudu tím, že vznesl dotaz
vůči úřadu vlády a ministerstvu obrany, jestli plánujeme jaderný útok na Rusko. Když mu odpověděli, že ne, tak to pro něj bylo dostačující. A pak, když zkoumal právě tu společenskou nebezpečnost, jestli vyděsil někoho, tak měl ve spise založený spis jediného občana, který mu napsal, že se bojí toho, co říkal pan Vrábel, a to tam četl jako důkaz. Ten občan, že má to byla docela i fraška. Ten jako, občan jo. Byla Markéta Pekarová Adamová nebo ministr Rakušan? Nevím, nevím. A jak jsi říkal, to mi se mi líbil ten termín, jak jsi říkal tu depresi? Depresi? Počkej, teď co? No, s tou subsidiaritou, že tam je trestní, nějaký... Trestní deprese. Trestní represe. Deprese. Ne deprese, represe. Jo, já jsem rozuměla deprese, protože jsem říkala, musím se tě na to zeptat. Že... To je pravidlo subsidiarity, trestní represe. Já jsem fakt rozuměla deprese, proto mi to tak utkalo. Já jak jsem po té Rýmě, tak ještě možná... No, deprese, deprese. Tak, Kronstar, kolikrát a dokdy chtějí ještě soudit Andreje Babiše? Tak já nevím, jestli sleduješ kauzu Andreje Babiše, jestli to sleduješ nějak moc, víc do detailu. Moc to nesleduju, tuhle věc. Tak... Kronstára nebo Kronstár nepotěšíme. Já jenom jestli to můžu říct, já si myslím, že jsem se tomu taky někdy vyjadřoval protisk. Tehdy, když byl prakticky Andrej Babiš zproštěn, tak já jsem opět jsem se vyjadřoval především proti té hysterii, která okolo toho byla, ty různý politické prohlášení a podobně. Protože já moc dobře vím, protože dělám hospodářský daňový trestní kauzy hodně, takže moc dobře vím, jak je třeba velmi obtížný v těchto věcech provádět nějaké dokazování. Prostě jestli to tam nebylo prokázán trestný čin, nebo že se stal nějaký skutek, no tak to tak jako akceptujme. No. Tam jsem naopak zase cítil snahu, aby se jako do toho promítlo nějaký to politický uvažování a tak, jo. Ale těžko soudit, opravdu to neznám do detailů. Dobře. Ještě jednou Tomáš Douša, takže jestli někdo chcete s Tomášem Doušou soupeřit o obálečku, tak máte samozřejmě možnost. Ale protože ty těch kauz mediálně známých máš poměrně dost. Jak se to na mě lepí. hezky si tě to najde vždycky. Tak se mě to nechází. Tak další z kauz, o kterých bychom se mohli bavit, je kauza pana Bulíře. Kauza pana Bulíře, takže pojďme přiblížit tuhle záležitost už i proto, že v ní figuruje námi tady velmi oblíbený pan europoslanec Tomáš Zdechovský. A když už jsme tady u těch nejrůznějších termínů, které souvisejí se svobodou slova, tak on je autorem krásného termínu, který pronesl tady v XTV, nebo krásné definice, že dezinformace je opakem informace. Aha, tak se... To vymyslel sám. Hele, já se bojím, že ano. Věřím mu to. Nikdy by mě nenapadlo to zpochybňovat. On hodně perlí a z vás se přitom ještě různě fotí. A tak, tak. ale pojďme když, nebo pojď ty, prosím, přiblížit, o co šlo v Bulířově kauze. Tak já jsem se seznámil s Matoušem Bulířem ohledně toho, když jsem ho začal zastupovat v civilní kauze, a to proti spolku Manipulátoři.cz proslulého Jana Cempra, který jej tenkrát prakticky, který o něm referoval lživě o tom, že například nebyl na Ukrajině, že jo, protože on tam působil, on tam se nějakým způsobem vyskytoval a referoval o některých skutečnostech, které opět nezapadaly do oficiálního výkladu o ukrajinských událostech tak, jak nám to tady prezentováno. To znamená třeba ucelenost konkrétních jednotek, jak to tam funguje s financováním, jaký je tam chaos, jo, a podobně. A to se tady prostě některým lidem nelíbilo a to právě začal ten Cempr, který začal o něm psát na těch manipulátorech, to je teď podaná žaloba u soudu, možná se k tomu ještě dostaneme. No a chytil se toho samozřejmě potom i pan Zdechovský, který reagoval na jeho druhé vysílání z té Ukrajiny, když opět Patoš Bulíř o tom nějakým způsobem referoval. A chytil se tohle takovým způsobem, kdy my jsme přesvědčeni, že svými neuváženými výroky mohl dokonce vyvolat v některých tam přítomných žoldácích českého původu takovou nenávist vůči Matoušovi Bulířovi, že ho tam prostě zlinčovali. A my na to máme nějaké důkazy, já nemůžu tady říkat podrobnosti, protože v tom trestním řízení se do detailů tady skutečně vyjadřovat nebudu. Ono to tam probíhá jako trestní řízení, protože My jsme podali trestní oznámení jednak na tu skupinu těch vojáků, která napadla Matouše Bulíře. A já prakticky, když on se vracel z té Ukrajiny, tak jsme se okamžitě spojili. Já jsem ho začal v té věci zastupovat, protože jsme se znali z té předchozí civilní kauzy.
No a teď jsme podali i trestní oznámení na pana Zdechovského a na jeho kamarádku ze sociálních sítí, která se říká Barbora Mercury, ona je velmi taky populární. A pro podezření ze spáchání trestného činu, jednak schvalování toho trestného činu a jednak za to, že tedy mohli prakticky přispět k tomu, že Matouš Bulíř byl napaden, ta kauza se nyní šetří. Víc k tomu říct v podstatě nemůžu, protože to je velmi citlivý. Ono to souvisí prostě s pochybnými lidmi, kteří se tam ocitli na Ukrajině a s tím, co vlastně způsobili Matouši Bulířovi a tak dále. Ale tam je vlastně u toho důležité říct, že Matouš Bulíř je člověk, který tam šel bojovat z vlastního přesvědčení, čili není to ten typ nájemného žoldáka, který by to úplně prvoplánově dělal pro peníze. A přesto, že to je člověk, který chtěl té Ukrajině jakožto napadenému státu pomoci, tak se tam začal všímat nějakých nepravostí, které dost možná můžou způsobovat i to, proč Ukrajině se v té válce nevede. Že no a Zdechovský právě říkal, že to není pravda, že on si to vymýšlí a že maximálně si vystřelil u něj doma na zahradě a tak dále. A padaly tam takový výrok, jako že oni si, myslím, jestli to už řešila ta Barbora Mercury, že si to s ním kluci vyřídili a se smajlíkama si posílali to video, kde ho tlučou do krve. Jo, já si myslím, že to jako není úplně důstojný člověku, který nás má reprezentovat v Evropském parlamentu. A my samozřejmě i vedle toho trestního oznámení chceme informovat i příslušné orgány Evropského parlamentu, jak se pan Zdechovský staví k bojovníkovi za Ukrajinu. Marie Málková, dobrý večer, paní Karol, srdečně zdravím a děkuji vám oběma, jste stateční. Pardon, tak děkujeme moc Marie a zdravíme jí. Jenina a to, že vláda spolu uvedla svoje voliče v omyl, úmyslně, aby se dostali k moci, to není trestný čin. Bohužel politická rozhodnutí nejsou úplně postižitelná s naším trestním právem. To prostě... Mě bohužel mrzí, že čím dál tím více mám pocit, že máme méně prostředků k tomu, abychom mohli zakročit proti těm zoufalostem, který nám tady naši političtí představitelé předvádí. Ale prostředky trestního práva to nejsou. No. To bude maximálně, když se dopustí nějaké korupce na nějakém ministerstvu. Mrzí mě, že například nešli postihnout trestně některá rozhodnutí a opatření, která byla vydávána v době covidu. To jsme byli přesvědčeni, že by to i možná šlo. Protože když například ministr zdravotnictví, tenkrát se byl Aschenbrenner, myslím, nebo... Ano. Tak ten dokonce přiznal o tom, že vydávají úmyslně nezákonná opatření s tím vědomím, že jsou nezákonná, že budou zrušená tenkrát nejvyšším správním soudem, tak tam si myslím, že už jako nějaká trestně právní postižitelnost by možná byla. Jo? Nemyslím si to jen já, ten názor má třeba Jana Zvrtek-Hamplová taky a další advokáti, ale to je otázka, jestli to někdo položí na stůl. Ostatně stojí v této souvislosti dodat, že ty jsi byl jedním z prvních advokátů, kteří rozporovali ta vládní opatření. A možná můžeme zmínit i trochu paradoxní situaci, že někteří jiní advokáti, kteří tě v té době usměrňovali a snažili se tě korigovat, když už jsme tady měli ten termín, aby si v tom nebyl tak razantní a hlasitý, tak se později začali tvářit, jako že oni jsou těmi hlavními bojovníky proti opatřením proti covidu. Teď si myslím, jako rýplasy do živého trošku. Ne, tak skutečně. Ono tehdy, si myslím, moc advokátů nemělo odvahu proti těm opatřením vlády vystupovat. Jednak kvůli tomu, že byly opět napadání části veřejnosti, že prakticky oni odpovídají za to, že se tady šíří nemoc a že tady lidi umírají. Já jsem se tenkrát spojil s chcíplým psem a začal jsem je právně zastupovat. To bylo to hnutí, který vedl Jakub Olbert, Jirka Janeček a David Biksacký. A snažil jsem se jim pomáhat. My jsme byli první, kteří jsme sepsali tenkrát tu petici proti těm opatřením. Pomáhali jsme jednotlivým provozům. Já si pamatuju, jak jsme dokonce na černo dělali jeden večerní seminář, jak se mají bránit. Jsme se setkali a podobně. To dneska už snad můžu prozradit. Byli jsme dokonce první, kteří na té tiskovce řekli, že ty opatření jsou nezákonná. Jo, tehdy na to reagoval ministr Hamáček tím, že nás označil v podstatě za pitomce, který akorát jsme nezodpovědní, jak to tenkrát bylo jako zvykem. Ale bylo nás strašně málo. Jestli tenkrát jsme se to proti tomu postavilo pár advokátů, tak jsem to byl já, Jana Zvrtek-Hamplová, doktor Záhumenský a snad ještě nějaký dva, ale ten, o kterém ty hovoříš, a já bych to nerad jmenoval, tak to se mi prostě přihodilo ještě v rámci mých nějakých politických aktivit v té době, kdy jsem byl činný v jedné politické straně.
která jak rychle začala, tak rychle skončila. My tady mluvíme tak jako v náznacích. Tak to můžu říct, jako, tak to bylo, o co šlo, jakou stranu, nebo tak, tak to... řekneme jenom, že šlo o Trikolóru. Jenom tak, můžeme to tak říct. No a tam jsem se tehdy u některých spolustraníků nesetkal s pochopením tím, že pomáhám cíplýmu psovi a no, pak mi bylo doporučeno, abych se spíš jako stáhl nebo tam vystupoval pouze svým jménem a s tím, že bude dobrý počkat, až jak to dopadne. Mm-hmm. No. A pak z těchto některých lidí se stali největší bojovníci proti opatřením a proti covidu. Bylo ti doporučeno, aby si se stáhl ve prospěch toho, aby oni se později mohli vytáhnout. No třeba tak. To tak možná bylo myšlený. Jan Panuška, ale tady už jsme naznačili politickou záležitost tvojí a hned tady máme otázku tohoto druhu. Dobrý večer, děkuji paní Karol za výběr výborného hosta, tak nepochybovala jsem o tom, že se vám bude Radek Suchý líbit. Neuvažuje pan Suchý někdy v budoucnosti kandidovat na ombudsmana? Já nevím, no tak snad už tam uklidili po šabatu. Ne, tak tyhle ty ambice skutečně nemám. Já teda obecně při vší úctě k panu doktoru Křičkovi, kterého si velmi vážím, a zaplepám mu, že tu funkci vykonává on a tím způsobem, jakým ji taky vykonává, tak si obecně myslím, že úřad ombudsmana je úplně zbytečný. Jo, to je v podstatě úřad, který má upozorňovat na některé nešvary, ale nemá v rámci své působnosti žádné pravomoce tak, aby s tím mohl nějak naložit. On na to může upozornit, může posílat nějaké podněty, informovat nějaká ministerstva, nějaké úřady a tak dále, ale myslím si, že je zbytečný a bohužel se ukázalo i zneužitelný, protože teď si myslím, že třeba vykonává nějakou činnost, která mu náleží a způsobem tak, jak to má dělat, ale třeba za Anny Šabatové skutečně ten úřad byl zneužit. K politickému aktivismu a viděli jsme, jaké to mělo důsledky třeba i v té Šátkové kauze. Pavel Dlesk posílá 2 500 a tím se dostává tady do čela. Vidíte to, Tomáš Douša tak dlouho vedl a najednou Pavel Dlesk udělá blesk a je to. Díky za hosta a jinak dodatečná gratulace k pondělní 10. Děkuju moc, taky mě to těšilo, pondělní stream hezky jede a vůbec nemám pochybnosti, že i náš dnešní s Radkem pojede neméně dobře. Ale ještě bych se vrátila k jednomu jménu, které tady před chvílí zaznělo. A to je jméno, asi bych řekla, že všem známého bojovníka proti dezinformacím, uvozovkách, mediálním manipulacím, pana Cempera. To je, řekla bych, po všech stranách zajímavá figurka. Já bych řekl zvláštní existence. Způsobem taky. Tak má i zvláštní poslání, že? Ano, ano. A nejhorší je, že jsme teda v takové situaci a v takové fázi vývoje, že se vyplatí taková osoba jako být brána jako odborník na dezinformace do České televize třeba, kde byl brán jako na slovo zatý odborník na tuto agendu, anebo že byl dokonce přizýván nebo citován některými orgány státními. Já myslím, že se mihnul nějaký kolem ministerstva vnitra, pokud si vzpomínám, ale to bych možná lhal, nevím to úplně přesně. Já mám vlastně tu zkušenost přes dvě kauzy, a to je ta kauza, kterou jsem zmínil u pana Matouše Bulíře, tam, když jsme podali žalobu, tak jsme se pak dozvěděli, že on hned na to spolek manipulátoři.cz přivedl do likvidace a nějakým zvláštním způsobem převedl peníze i z toho spolku. A teď prakticky já vedle toho, že jsme prodali žalobu, tak ještě dám všechny tyhle ty věci prověřit jak finančnímu úřadu, tak i podáme podnět orgánům činným v trestní řízení pro podezření, že tam nemuselo být úplně všechno v pořádku. Protože on svým způsobem škodí dál pod jinou značku a myslí si, že té odpovědnosti nějak uteče. Je to teď samozřejmě složitější v situaci, kdy jsme museli zažalovat provozovatele toho serveru, kde zveřejnil ty lživé informace, ale on si byl asi vědom toho, že tedy zveřejnil lživé informace. Víc se tomu jako u toho soudu nějakým způsobem brání. No a teď jsem převzal i zastoupení Petry Rédové, což je taky poměrně známé jméno, a rovněž tedy proti panu Cemprovi. Tak uvidíme, jak tam se to taky bude vyvíjet. No. Já si myslím, že on je typickým příkladem toho, jakým způsobem stát tady finančně podporuje, já nevím teda, jak moc podporovali jeho, ale i jiné instituce, neziskovky, které jsou naprosto zbytečný, pomílený, manipulativní a je to hlavně prostor pro lidi, kteří by se normálně neuživili. To je bez pochyby. Všichni ty Jandové z evropských hodnot, jo, a podobně, tak to...
Mě jenom napadá, protože když tady hovoříme o svobodě slova a vlastně o tom, že zrůstá počet těch takzvaně verbálních trestných činů, ano. Tak to přece sebou bude nést i to, že budou muset vznikat soudní znalci přece k tomuto odvětví. Nebo, no tak oni jsou samozřejmě, zvláště když třeba se to týká, dejme tomu, trestního stíhání pro podezření ze spáchání trestného činu popírání genocidy, tak obvykle bývá přizván třeba znalec, který je odborník na nějaký extremismus. Mm-hmm. Jo, takže v tomto ohledu ty znalci jsou a ty jsou, to je zcela běžný. Mm-hmm. Jo, nebyl teda přizván někdo ve věci pana Vrábela, aby zkoumal, jestli chceme napadnout jadernými zbraněmi Rusko. To soudci Svrčkovi stačilo vyjádření úřadu vlády a ministerstva obrany a vzal to za prokázaný, že ne teda. Jsem se divil. Tak zase je hezké, že ho napadlo se zeptat. Že jo? No tak, vyloženě se nám tím vysmíval a myslím, že i odvolacímu soudu. Tak máme 22. hodinu, vede nám soutěž naší vánoční jako nejštědřejší donátor Pavel Dlesk, tak uvidíme, jestli druhý v pořadí Tomáš Douša na to ještě během následujících několika minut odpoví a pokud se nic nového tady nestane, tak každým okamžikem se můžeme dozvědět, kdo je výhercem obálky a samozřejmě jaká obálka to bude. Mě jenom napadlo, když ty teď sleduješ, co se vlastně děje za ty mediální kauzy, jakým způsobem se to politicky posouvá, tak nenutí tě to znovu do nějakého politického angažmá, nebo ti jedno nepříliš úspěšné, ne tedy, že by bylo tebou neúspěšné, ale ten projekt jako takový skončil neúspěchem, tak netáhne tě to zpátky? Nějak jsem o tom teď nepřemýšlel. Mě do politiky přivedl vlastně Václav Klaus mladší, kdy mě požádal, abych mu tam nějakým způsobem dělal odborného garanta pro oblast práva a spravedlnosti v Trikoloře. A já jsem byl prvním funkcionářem, který po týden poté, co on tu stranu opustil, tak prakticky jsem složil členství. Dneska to můžu říct na rovinu, já jsem to nikdy teda nepopisoval, já se nechci nikoho dotknout a rozpoutat nějaký vášnivý diskuze na sociálních sítích, ale bylo to hlavně z důvodu, když jsem viděl, kým se vlastně Zuzana Majerová Zahradníková obklopila tehdy a označila některé lidi jako své prakticky nejbližší společníky nebo spolupracovníky. A já jsem řekl, že tam už prostě pro mě prostor není. Tak máme tady Georgise Fasulise. A pardon, ještě jenom doplním teda ještě. Takže nějakým současným politickým angažmá, tak jsem zatím neuvažoval. Takže ani toho ombudsmana už víme, že... Ombudsmana rozhodně ne. Tak máme tady Georgise Fasulise a tímto já bych si dovolila uzavřít dnešní soutěž o nejštědřejšího donátora, takže gratuluji Pavlu Dleskovi, který už v tuto chvíli může psát do chatu. Lukáš nám promítne na obrazovku, jaká číslíčka s obálkami jsou stále volná a Pavel Dlesk nám může psát svoje šťastné číslo, které on si přeje a uvidíme. To by bylo hezky, kdyby jsme tady spolu dneska rozbalili ten iPhone, že? To určitě. A Georgis Fasulis píše ještě k tomu Zdechimu, ten přivítal zaslání USA Ukrajině u nás zakázaných kazet. To byla ta kazetová munice. Pavel Házenkopf říkal, že v České republice je i jen podpora této munice trestná. Zdechy tehdy psal, konečně to bude nářez. Ano, to je pravda a v podstatě bychom to zase mohli brát jako příklad toho dvojího metru. Ano, přesně tak. Já jsem teda zvědavý, jak dopadne to trestní stíhání, nebo to trestní oznámení, pardon, které jsme podali na pana Zdechovského. Já si myslím, že on si je jistý i tím, že má imunitu. Nicméně v situaci, kdy jsme tenkrát na to reagovali tím, že budeme podávat na ní trestní oznámení, tak byl docela zmatený a ty jeho výroky v tisku a na sociálních sítích spíše nasvědčovaly, že se toho trošku zalek a že by to rád uzavřel tenkrát. Jo? A potom teda začal opět mávat křídly a řekl, že bude stíhat všichni, kteří o něm řekli, že si objednal vraždu, což jsem já nikdy nebyl. Já jsem vždycky říkal přesně to, tak, jak to bylo v iDnes, že máme pocit, že svými neuváženými výroky mohl rozpoutat mašinérii, která prostě skončila linčováním Matouše Bulíře. Na tom prostě trváme. My tam máme jako spoustu důkazů, tak uvidíme, jak se s tím policie popasuje.
Čili to vlastně ukazuje sílu těch sociálních sítí v podstatě, ano, ano. Dá se říct. Ale na té kauze je pozoruhodné i to, že pan Bulíř tvrdí, že se s europoslancem Zdechovským znal a europoslanec Zdechovský to vlastně popírá, takže tam... Popírat může, protože jsme doložili policii některé print screeny, kde už se o něm vyjadřoval v minulosti, takže věděl, kdo to je. Dobře, dobře. Tak Pavel Dlesk chce obálku s číslem 24 a děkuje. Tak já tě možná poprosím, jestli mi pomůžeš hledat 4 a 20. 26, 23 a 20. Dále, tady. Takhle dole. Zelená. Minule jsem taky měla zelenou, tak uvidíme. No, ale iPhone to teda není, musím říct, ale i tak je to naprosto krásná cena. Já sama bych ji brala, i když bych asi neměla. Já taky ne. Ty taky ne. A je to cukrářský kurz v hodnotě 5000 korun do IPA kafe. Takže tak ať už... Gratuluju taky. Gratulujeme Pavlu Dleskovi, ať už to Pavel využije pro sebe a by mohl rodince udělat úžasné vánoční cukroví na Vánoce, nebo ať už to třeba daruje někomu, některé, nebo spíš některé ze svých příbuzných, tak myslím si, že to je krásná cena. Takže Pavle, děkujeme za štědrou podporu a gratulujeme. Stejně tak děkujeme tedy i Tomáši Doušovi, děkujeme Georgisu Fasulisovi, i Zlatýmu Dodovi, i všem vám ostatním, kteří jste nám dnes posílali otázky a samozřejmě, kteří jste nás dneska sledovali během našeho streamu, který se týkal svobody slova, který se týkal tvých mediálně známých kauz, takže až budete příště číst noviny a budete tam číst o advokátu Radku Suchém, tak už budete vědět nejenom tedy, že krásně zastupuje své klienty a hájí svobodu slova, ale budete už i vědět, jak Radek vypadá. Budeš mít fanoušky v ulicích, hned jak vyjdeš tady před XTV, tak se na tebe sesypou. A já bych ti chtěla moc poděkovat, že jsi udělal čas. A ráda já moc děkuju za pozvání a moc si toho vážím. Já si neméně vážím toho, že jsi si ve svém klienty, mediálně známými klienty nabitém programu našel čas na mě a především tedy na naše diváky. A chtěla bych ti tady dát malý dárek, jednak manérky, aby jsi směl dávat co ke kafím, taky jako všichni advokáti kafuješ? Ano. V práci pouze, práci. Tak k tomu budou manérky ideální a aby směl v čem kafovat, tak tady máš ještě náš firemní hrneček XTV. A nemůžu zapomenout, myslím si, že ty budeš zrovna jeden z těch, kteří to hodně ocení. Aby jsi to měl v čem odnést, tak ti dávám i stylovou tašku z XTV s vizionářským claimem, že pravda a láska vyděsí. No tak to je krásný. Hrději ponesu na rameni. Tak Ráďo, já ti ještě jednou moc děkuju, že jsi přišel. Bylo mi ctí, bylo to neuvěřitelně zajímavé povídání pro mě a věřím, že i pro vás. Ještě jednou vám všem děkuju, ještě jednou děkuju i tobě. Přeju vám krásný večer, zítra už se můžete těšit na stream s Xaverem a my se spolu uvidíme opět v pondělí. Do té doby se mějte krásně a opatrujte se. Krásný večer.